Ahoj, tady je Rajniš, já vás vítám u Volavky a ve Volavce se samozřejmě díváme na partnerské vztahy. Prosím vás, dřív než začnu, ti, co jsou singles, ti, co jsou sami, tak pro ty tento pořad není. Samozřejmě můžete si to poslechnout, můžete si nějaké věci porovnat pro případnou budoucnost, kdy s někým budete, ale pravděpodobně, když jste sami, tak vám nějaká rada, jak vyjít ve vztahu, bude celku k ničemu. Tak to jenom reaguju na pár komentářů z minula. A co my singles? My singles se díváme na jiný typ pořadu, že? Tak jo, tak se na to mrknem. Co nám dneska karty budou chtít ukázat. Já jsem si tady vytahl, nebo připravil několik karet. První z nich jsou Zeptej se svých průvodců, Osony, Čoket. A já si tady budu chvilinku míchat a uvidíme. Uvidíme, co. Uvidíme, co. Co je to téma? Priority. Priority. A mě po tohle s tou kartou chodí, že cokoliv se může zvrtnout v partnerském vztahu, jakmile jeden začne z těch partnerů začne mít víc priorit, které stojí pomyslně nad tím druhým. A hned je konflikt na světě, že? A často se to stává, když je doma nějaká čipera a ta čipera chce jezdit na kole a ta čipera chce chodit na výlety a chodit do divadla a chodit na procházky a chodit na návštěvy a vedle sebe má kámen, který rád stojí na jednom místě a vlastně se nechce hýbat. Tak a teď ty priority. Takže priorita toho kamene bude být na jednom místě. Když už se teda někam přesunu, tak tam budu a zůstanu tam. No a priorita čipery bude lítat od nevidím do nevidím, kam to půjde. A vzájemně se budou štvát. Vzájemně se budou štvát tím, že jeden někde lítá furt, nebo někde chce furt lítat. Takže ten kámen bude toho druhýho uzemňovat, co znamená, bude na něj sypat to kamení, aby se třeba jako vzpamatoval, nebo aby si uvědomil, že tohle, tamto, toto. No a naopak čipera bude vyčítat tomu kamenu, že je na tom místě a občas se ta čipera zastaví, vysype ze sebe všechny ty svoje vzteky, respektive to kamení, který na ní dopadlo, všechno od toho kamene. No, ale co s tím, že jo, tohle se bude dít pořád, takže co s tím? Co s tím, když máte priority a ten druhý žádné priority nemá? Co s tím? Co s tím, když ten praktický soulad není? No, může se to stát, že jo, takhle v partnerství. Tak, jsem strůjcem svého štěstí. To znamená, nejde o to potlačovat ty věci. Takže ten bávan by neměl osočovat tu čiperu, že chce být čiperná, že chce dělat tohle a že chce dělat tamto. Bude to asi o nějaké domluvě. Jsem strůjcem svého štěstí. Pak je asi na čase taky zvážit, jestli by nebylo být lepší sám. Zdravím singles. Ale pořád to není to ono, že jo. Možná se potřebujeme podívat, co ten druhý. Možná ten čipera si myslí, že ten druhý není strůjcem svého štěstí, ale naopak neštěstí, že ho baví zahnívat v tom jednom místě. A možná tam ještě mi chodí, i ten balvan má dojem, že ten druhý před něčím pořád utíká. Že by mohl být spokojený s tím, co vlastně už má. Takže vlastně jde tam jeden na druhého s tím, že si přeje, aby ten druhý byl šťastný. A Málka přišla na návštěvu. Další kartička. Pojmenuji vlastnost, která mi nejvíc chybí ke štěstí. To je zajímavé, to štěstí a štěstí. Pojmenuji vlastnost, která mi nejvíc chybí ke štěstí. Třeba to může být porozumění. Porozumění toho druhého pro moje potřeby. Porozumění toho druhého pro to, co já vnímám jako štěstí. Co by mohlo chybět tomu druhému? Možná to samé. Nějaké to porozumění. Ale tak, jak jsem začal povídat,
o tom vztahu, tak jste si mohli všimnout, že tam nebylo vůbec prostor pro nějaké porozumění, že to bylo jenom sypání kamenů na jednu stranu nebo na druhou stranu. No a tady už si ale nevystačíme právě s tím, že bychom mohli být sami, protože my jsme udělali to rozhodnutí být s někým, což nás zavazuje, což nám znemožňuje ten útěk a přesto můžeme být strůjcem svého štěstí a když si pojmenujeme tady tu vlastnost, která nám nejvíc chybí a může to být to porozumění, tak o tom porozumění můžeme začít hovořit. Tak ještě něco to chce. Je to jako když hovoříte o klidu. Když svůj hovor proložíte tím, že cítíte klid, tak ten klid se bude vlastně vytvářet. Možná, že hledat nějaké složité řešení na tu situaci je zbytečné, co když stačí používat slovo porozumění. Snažím se ti porozumět. Moc mi to zatím nejde. Cítím, že bych tě chtěla porozumět. Moc rád bych ti porozuměl. Takže když tohle slovo zapojíte do té konverzace, tak se tam něco obrousí. A klidně to slovo tam může proběhnout 3x, 4x, 5x. Proč ne? Vemte si, kolik jiných slov použijete ve vypjatých situacích, když se to kamení sype z jedné strany na druhou. Přeměňuji scénu své bolesti ve scénu radosti a bezpečí. To znamená, že můj klíč je skutečně tu svoji scénu, kterou prožívám třeba dnes a denně, protože tohle to není nějaký vyhrocený konflikt, tohle to je něco dlouhotrvajícího, tak potřebuju změnit tím, že se sám na ní začnu dívat jinak. Takže přeměňuji scénu své bolesti ve scénu radosti a bezpečí je, že když začnu používat třeba slovo porozumění, když začnu hledat nějakou cestu, tak vlastně se začínám už dívat jinak na toho partnera. Už tam není jako ten, který za všechno může, ale přiznávám to, že taky za něco můžu já. Třeba za to, jaká slova volím, nebo jak skáču do vlaku toho kamenolomu. Nevím. Chodí mi pořád ty kameny. Možná, že je to od toho, kdo po tobě kamenem, tak ty po něm porozuměním. Porozuměním. No. Ještě se vytáhneme jednu andělskou kartičku. Ode dneška za rok. A už to slyším. A to je zbytečný. Já až můžu říct, co chci. Já můžu udělat, co chci a stejně se nic nezmění a bude to furt stejný. A přeměňuji scénu své bolesti ve scénu radosti a bezpečí. Vezme nějaký čas. Potřebujeme hledat cesty v té komunikaci. Takže když ode dneška za rok, tak to bude skutečně až za nějakou dobu. Já neříkám přesně za rok. Ale vezme to nějakou dobu. Asi se to nezmění během jednoho týdne. Jednoho měsíce. Možná, že tam už v té komunikaci probíhají různé manipulace. Jak chci dotlačit toho druhého, aby udělal to, co chci, aby udělal. A zároveň to vypadalo, aby se rozhodl jako sám. Že se tak rozhodl sám. Takže ne. Potřebuji nejdřív vyčistit to svoje bojiště od všech těch zbraní, které jsem tam naházal. Možná tam máte roztahaný děla, ani o tom nevíte. Takže teď budete vyklízet to bojiště od svých nástrah, pastí. Budete tvořit to své štěstí tím, že začnete hledat to porozumění. Třeba se v příští volavce dozvíme něco víc. Já nevím. Uvidíme. A do té doby vám držím pěsti.
Protože pěstí, to je štěstí. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.